Já představu pana magistra Šandu, který pohovoří o tomto krásném domě. Velmi ušivý. Vítám. Máte slovo, pane magistře, užijte si. Děkuju. Já jsem tenhle dům průzkumoval, dělal tam stavebně historický průzkum zhruba před 2 lety a přiznávám se, že když jsem se tím objektem začal zabývat a když jsem kývnul na to, že tam udělám průzkum, tak jsem vůbec netušil, co mě čeká. Protože ten dům takhle od pohledu vypadá takový jako poměrně malinkatý, sice na významném místě, každý ho známe od pohledu, ale takový jako patrový domeček na Starém Městě, všechny ty domy okolo jsou daleko větší. Takže jsem vůbec netušil, kolik práce zatím bude, kolik neskutečných příběhů se tam vynoří, jak to bude složité. Pokud budete mít pocit, že se ztrácíte v mém výkladu o dějinách tohohle domu, tak na mě nějak mávejte nebo něco dělejte. Může se stát, je to složitý, ty stavební proměny toho objektu, ale zároveň mi připadají hrozně zajímavé, takže vás o to nechci ošidit. Takže začneme nějakým takovým představením toho objektu a takhle ho známe, to je teď stav po rekonstrukci relativně čerstvě. A ten dům tak jako zvláštně, vlastně tady je to vidět při tom průhledu, tak jako trčí z té asanované zástavby, kde teda měl vzniknout nějaký takový bulvár. Ještě výraznější to je v tomhle pohledu ze Skořepky, kdy je to vlastně první, což už bylo napsáno ve stavebně historickém průzkumu z roku 63 tohoto objektu velmi chytře, že to je vlastně první historický dům, který spatříte, když tou Skořepkou procházíte, a že tady přesně začíná ta hranice, kde končí ta asanace konce 19. století a začíná ta zástavba, rostlá zástavba toho Starého Města. Takže tohle je ten první dům, který uvidíte. Je takový nápadný i díky tomu, že vlastně hned za rohem je Betlémská kaple a kousek dál je kostel svatého Jilí a prostě každý, kdo kdy byl v Praze, myslím si, tak kolem toho domu prostě aspoň jednou prošel, nebo tady je vidět na tomhle snímku, jak vlastně složitá ta situace tam je, daná částečně tím, že vlastně tam byla nějaká regulace toho konce 19. století a ten dům do toho takhle jako zvláštně vpadá a není sám. Tadyhle si zapamatujte, tu proluku bude pro nás za chvilku důležitá. Těch domů, které tam takhle jako neorganicky trčí, je povícero. Taky na tomhle snímku pochopíte, proč se mi ten dům zdal takový jako malý a jednoduchý, když jsem vlastně kývnul na tu práci, na to provedení toho stavebně historického průzkumu. Tohle to je pohled z Husovy ulice a vlastně na nároží toho domu. Tady vzadu vidíte další takový jako vysoký dům, který ku podivu byl historicky součástí toho domu u Šedivých. V téhle podobě tak je to novostavba z poloviny 19. století. K tomu se dostaneme. Jo, ale tady ještě jeden pohled na ten dům. Když vám ukážu tohleto slohové vyhodnocení přízemí, tak vidíte, že to je jako neuvěřitelná směs všech možných stavebních zásahů. Jo. Je to skutečně taková jako tříšť různých prostě stavebních zásahů, které tam úplně jako neorganicky, někdy to tak vypadá, prostě sedí vedle sebe a v první chvíli, když se tím domem začne zabývat, tak kromě toho, že teda člověk jako pochopí rychle, že ta pravá strana je nějaká nová z 19. století, tak prostě zorientovat se v tom starším je složité. Pokusím se, abyste se v tom trošku orientovali. Naštěstí byl k dispozici tenhle plán z roku 1837. Bez toho si myslím, že by ten stavebně historický průzkum v podstatě vůbec nešel dělat.
Ten plán máme k dispozici pouze ve fotografii z roku 1963, protože byl uložený na stavebním úřadě Prahy 1 v jejich archivu a v tom archivu už není, zmizel, nikdo neví kdy a kde. Zmizelo těch plánů víc, ty nejdůležitější, asi 3 jsou naštěstí takhle vyfocené. Jo, takže i tohle to patří k tomuhle příběhu, že ty archiválie nám tak jako zvláštně mizí a je to teda obrovská škoda. Jo. Já se pokusím ten dům představit nějakým způsobem v takovém jako chronologickém přehledu od nejstarších počátků až do současnosti. A už zase zpracovatelé toho stavebně-historického průzkumu z roku 63 si všimli, že ten dům sedí na takové parcele spolu s dalšími 2 domy, která tvoří takové jako bramboru, která tak jako zvláštně prostě narušuje tu síť těch ulic a vyslovili hypotézu, že by to mohl být nějaký pozůstatek nějakého románského dvorce z doby, kdy vlastně Praha ještě neměla hradby a to znamená, ta zástavba byla daleko rozvolněnější a byly tam nějaké teda dvorce a mezi tím byly nějaké ty osady kolem těch drobných románských kostelů. Jeden tady konec konců byl hned vedle, kostel svatého Filipa a Jakuba. A možná mezi tím se někde jako pásl dobytek nebo tam rostly nějaké stromy. Ta zástavba musela vypadat dost odlišně, než jak to známe dneska a samozřejmě ve chvíli, kdy ta středověká hradba sevřela to město, tak došlo k zásadnímu nahuštění té zástavby a prostě proměně. A že by tohle prostě mohlo být pozůstatkem nějakého románského dvorce. Tady to máte na trošku mladší mapě, včetně samozřejmě zástavby dvorů. Vidíte tady ty 3 jednotlivé domy, které v té bramboře jako seděly, včetně toho, že tady máte zaznamenaný nějaký starší stav, který potom byl zásadně přeřešen někdy v té polovině 19. století u toho domu ČP 309, ke kterému se trošku dostaneme. On se totiž také nazývá u šedivých. Jo, tohle u starších šedivých, o něm budeme mluvit, je o mladších šedivých, dostanu se k tomu. Takže prostě měli představu ti zpracovatelé toho průzkumu před mnoha lety, že skutečně to je pozůstatek nějakého toho románského dvorce. A ač oni to tam nevyslovili, tak já si myslím, že vlastně to, že ten dvorec tak jako zvláštně leze do cesty mnoha ulicím, což je prostě dobře vidět tady, kde vysloveně tu ulici jako přerušuje a stejně tak vlastně ten směr, ta brambora tak jako přerušuje a tak jako to vede trošku k představě, že nějakým způsobem ta komunikace v té první fázi možná procházela přímo přes ten dvorec. Jo, tohle lezu do zelí s středověkým archeologům a možná bych to neměl dělat, ale přijde mi to hrozně zajímavé, jo, že opravdu to vypadá, jako kdyby ty cesty procházely přes ten dvorec. V tom roce 63 ti autoři toho průzkumu předpokládali, že tam někde musí být románské jádro, ten románský dům a hledali ho právě v tom domě ČP 350, ukážu vám kde, teda v domě u šedivých. Pak se ukázalo později, že ten románský dům tam skutečně byl, ale na jiném místě a je to přesně tady v té proluce, na kterou jsem předtím upozorňoval mezi tou novostavbou toho neobarokního domu tady vysokého a tady toho domu u horních nebo starších šedivých. Tak prostě tady se vylouply pozůstatky románského domu, tady, abyste nebyli ochuzeni, jenom pár snímečků z toho průzkumu. Tadyhle na tom obrázku románské je to, co je žluté. Jo, to, co je červené, je středověké, takže tam toho zbylo málo, ale ten románský dům tam byl jako bez pochyby rozpoznán. Tady je představa zpracovatelů toho průzkumu archeologického po té, co se tam našly pozůstatky toho domu, jak vlastně mohla vypadat parcelace toho bloku. To nás v tuhle chvíli asi nemusí zajímat, jenom ještě zajímavé je, že tady v tom místě, kde později byla sladovna, tak je archeologicky doložená nějaká lehká zástavba, také prostě z nějakého raného středověku. A tady si ti autoři hrajou nějakým způsobem s nálezy právě toho stavebně historického průzkumu z roku 63, které nemusí úplně platit. Jo.
Tady jenom taková paralela, když se podíváte na to, jak funguje Ungelt, tak je to přesně ta samá situace. Prostě ulice prochází přes ten dvorec. Jo, opevněný v tomhle případě toho Ungeltu. Jo, takže jako ta představa, že to mohlo skutečně procházet přes ten dvorec, asi není úplně nesmyslná. Jo, teď jsem skočil zpátky. Teď bych se pokusil vám představit to, co už jako skutečně fyzicky na tom místě se dochovalo. Díky těm mnoha přestavbám, tak vlastně, přestože jako se dá tušit, že mnoho středověkého zdiva je i v přízemí a v patře toho domu, tak jako skutečně jednoznačně rozpoznatelné je jenom v úrovni těch sklepů. Ještě je potřeba upozornit na jednu věc. Stejně jako u všech ostatních pražských domů je tady zásadní problém v tom, že nám schořel archiv na Staroměstské radnici v roce 1945. Takže vlastně veškeré informace o pozemkové držbě těch domů nebo o držbě těch domů pro středověký raný novověk, tak jsou vlastně velmi fragmentální. Část těch knih se dochovala, ale je to strašně složité dávat dohromady. Naštěstí máme aspoň teda výtah ze začátku 20. století pro ten středověk, takže k tomu středověku víme nějaké majitele, později je to daleko složitější. Nejstarší, ještě jedna věc, samozřejmě to, že ty prameny schořely, tak taky, to znamená taky to, že ten Tomek, který zpracoval ten místopis, tak my mu musíme bezmezně věřit, že se nesplet. Že opravdu jako ta jeho identifikace těch historických zápisů s těmi konkrétními domy jako platí. Jo, což nemáme jak ověřit. Takže podle Tomka prostě první dům v pramenech zmíněný na tom místě tak je v roce 1363 a objevují se tam nějací středověcí majitelé, o kterých v podstatě nic nevíme. Ten nejstarší je nějaký Václav Boršovský, potom jakýsi Martin Šram roku 1400, ten dům koupili jakási Markéta s matkou Kunou 1407, což je zajímavé vzhledem k profesi toho dotyčného, koupil ten dům Sládek Blažek zvaný Purkrabí. A 1410 je tam poprvé doložena sladovna. A je doložena přesně v tom místě, kde byla i později, což je jako velmi zajímavé. Takže se dá říct, že nejpozději v téhle době tam prostě probíhalo vaření piva asi docela ve velkém, když to mělo vlastní sladovnu. A vlastně jeden z posledních zápisů 1426 to zdědil jakýsi Jakub ze Slivence a 1434 je tam uváděná nějaká vdova po něm a tím vlastně nám ty prameny, tak jak je Tomek shromáždil, končí. Jakým způsobem ten dům funguje v tom středověku a co se nám z toho středověku dochovalo, říkám pozitivně, to víme o těch sklepech, přičemž jsou tam dva sklepy středověké, mezi nimi byla jakási spojovací chodba, potom tady vzniknul jakási sínka a tadyhle se přidal jakýsi drobný malý sklípek. Zaklenutí těch prostor proběhlo možná až někdy v 15. století. Na začátku se zdá, že ty prostory byly plochostropé a podstatné je tohle, protože to je přístup ze dvora. Tam ve středověku klesal terén, takže přístup ze dvora a zdá se, že od počátku ty sklepy rozsáhlé, veliké, byly nějakým způsobem využívány právě pro tu pivovarskou činnost. Ten menší sklep, který teda ti autoři toho průzkumu z roku 63 stotožnili s nějakým tím hypotetickým románským domem, byť ho tam nenašli a asi ani najít nemohli, tak vypadá takhle. Zvláštní je teda, že pojící malta nic moc, je to taková jako sypací žlutá malta na to, že to je prostě středověk uprostřed starého města, tak mě to překvapilo, jak nekvalitní ta malta je. To, co tady vidíte vzadu, temný čtverec, tak to je ten bývalý vstup do toho prostoru z toho dvora. Tady je nika na světlo. Jo, tam, kde my máme ten vypínač, tak oni si tam postavili nějaký kahánek, aby viděli. Druhý větší sklep vypadá takhle, socialistické kamrníky pro spoustu nájemníků, přepažený někdy asi v raném novověku. Co tam je zajímavé v tom sklepě, jsou otisky pošalování, pobednění.
vypadají takhle, to je moc hezké, včetně toho, že samozřejmě tam vidět, že se to bednilo z nějakých širokých a poměrně krátkých prken a mezi ta prkna prostě byly pokládány nějaké jako šindele, takové jako naštípaná prkínka, aby ta malta nezatýkala, protože zřejmě ty kraje těch prken nebyly úplně pravidelné. To je jako hezký technologický detail. Tudy se do toho sklepa vstupuje dneska i vstupovalo původně. Tady v tom místě byl nějaký středověký portál, z něhož se nám ale dochovalo velmi málo. V podstatě tady jsou nějaké 2 okosené hrany, což byla nějaká nika a zatím byl nějaký portál, z něhož tam máme dneska negativ otisk. Tak je tam ještě takovýhle portálek okosený, který teda vedl do toho malého sklípku, který byl tady v tom místě. Jo. Takže vlastně jakoby je tam spoustu takových drobných dílčích zjištění k tomu středověku, ale fyzicky viditelně nebo nějak jako jasně, jednoznačně interpretovatelně, tak je tam toho poměrně málo. Říkám, v tom patře jako tušíme, že to zdivo je středověké, ale kolik ho tam je a jak vypadá, a kde byly otvory, jako nelze říci. Taky proto, že nám část toho domu zmizela. Každopádně, a vycházíme tady z toho plánu z roku 1837 ve všech těch rekonstrukcích, každopádně ta představa je asi takováhle, že to v tom přízemí prostě fungoval velká síň. Metodologická poznámka. Maßhaus není přízemí. Jo? Ve starší literatuře se tyhle ty síně nazývají Maßhausem. Maßhaus je vždycky jenom v patře a je to v podstatě soukromá záležitost rodiny majitele toho domu a funguje to jako slavnostní prostor a jídelna a tak dále pro ty majitele. Jo. To dole, kam chodí ta veřejnost a kde v tomhle případě asi fungoval nějaký výčep piva a takovéhle věci, tak to není Maßhaus, nýbrž síň. Jo, tak prostě, jak fungoval ve středověku tenhle prostor, těžko říct. Tady se dá předpokládat nějaké bydlení, později s nějakou prostě černou kuchyní asi. Tady je komora, která je tak zvláštně vystrčena do toho dvora, takže to samozřejmě inspirovalo ty zpracovatele toho starého průzkumu k tomu, že tam je ten románský dům schovaný. Funkčně to dává smysl, je to prostě veliký měšťanský dům s pivovarem, takže je tam potřeba někde to pivo jako čepovat a je tam prostě veliký prostor v té síni, kde ho čepujeme. Jenom drobná úvaha, možná na začátku té dispozice trošku podivné, mohla stát takováhle pravidelná středověká dispozice s nějakým dvorem a 2 křídly, z nichž jedno fungovalo trošku jako možná skladovací nebo jako takové méně, jak to říct, prostě taková menší třeba obytná jednotka a to druhé jako nějaká větší obytná jednotka. Ale tohle je čistě hypotetická představa. Každopádně v průběhu středověku tam došlo k něčemu, zase je to částečně jako hypotéza, nebo z podstatné části hypotéza daná tím historickým plánem a tak dále. Prostě v průběhu času se nám tam objevuje ten průjezd do dvora, který nějakým způsobem umenší tu obytnou část. Co se stalo? Tak zaprvé asi zřejmě vadilo, že přes ten prostor, kde teda fungoval ten výčep piva a možná nějaká hospoda, kde se nějak třeba i vařilo, prostě občas projede vůz s koňma, že jo, to samozřejmě jako může být komplikace. A potom především tady v tom místě se objevila kuchyně, která zašpuntovala ten starší průjezd, takže bylo potřeba zřídit nový průjezd. A nejpozději v téhle chvíli se ta hlavní obytná místnost pro tu rodinu majitele toho domu nutně musí odstnout v patře nad tím průjezdem. Jo, mohlo to být od počátku patrové, samozřejmě. Jo, jako ta představa, jak ty středověké domy vypadaly na tomhle místě, je dost mlhavá. Mohlo to být tak, že prostě ta síň byla vysoká a ty obytné prostory byly prostě nad sebou ve 2 etážích úplně klidně. Takhle vypadá ta kuchyně. Jo? Dneska renesančně upravená, přestavěná středověkou kuchyni, vy jste v tom asi nenašli. Víme jenom to, že to má jako kamenné obvodové zdivo, takže ten předpoklad, že tam v tom je schovaná prostě gotická kuchyně, je pravděpodobný. Tenhle detail, tady to okénko je zajímavé, to je výdejní okénko do dvora, protože tam byl ten pivovar.
a potřebujete prostě nějakým způsobem nasytit tu čeleď pivovarskou, takže prostě to výdejní okénko dává svůj smysl. V renesanci a v gotice se výdejní okénka objevují různě na zámcích, v měšťanských domech, jako v různém prostředí, takže výdejní okénko. Takhle úplně jako jednoduchá představa, jak tam ta kuchyně mohla být taková jako středověká filozofská hradní kuchyně vlepená. Michal Rykl, když viděl tuto kresbu, tak mě upozornil na to, že by měl být delší komín, má pravdu, aby to nekouřilo někam, kam nemá. Neopravoval jsem to, omlouvám se. A ještě tam víme o jedné změně v tom středověku drobné, kdy prostě zřejmě tadyhle v té prostoře, o které nevíme, jak fungovala, tak se asi objevila příčka, což způsobilo to, že tady bylo potřeba zřídit nový vstup a u toho vstupu se nám dochoval takovýhle pozdně gotický portálek, je to nějaký začátek 16. století a zřejmě jich v tom domě bylo víc samozřejmě, ale protože tam došlo k navýšení podlahy, tak všechny ty ostatní portálky zanikly při zvyšování samozřejmě těch otvorů, že jo. Tadyhle ten poměrně brzy zaslepili, takže zůstal nepoškozený. Ještě detail toho portálku. A potom už přichází někdy v polovině 16. století taková jako poměrně velkorysá renesanční přestavba, z které se nám dochovaly některé klenební konstrukce a některé další klenební konstrukce zase máme zaznamenány na tom historickém plánu z toho 19. století. A sedí to tak, jako že to prostě takhle nějak kolem půlky 16. století mohlo vypadat. Nebudu vás teď funkční využití asi podobné jako předtím, akorát tadyhle v téhle chvíli už se zdá, že prostě fungoval nějaký výčep. Dokonce k tomu máme nějaký pramen. Tuhle přestavbu, která mohla být kolem poloviny 16. století, ale mohla být také později, prostě někdy v průběhu druhé poloviny 16. století, tak hypoteticky můžeme spojit s tím Pavlem Šedivým, který tomu domu dal jméno a dal jméno i domu vedle. To jsou ty starší a mladší Šediví. Může to být tak, že nejdříve vlastnil jeden dům a potom druhý. Vzhledem k tomu, že schořely ty důležité prameny, tak prostě jsme pořád v rovině hypotéz, jak to teda bylo. Každopádně Pavel Šedivý je doložený poměrně dobře. Víme, že měl manželku Lidmilu, že ten dům určitě vlastnil před rokem 1565. Nevíme, jak dlouho. Jo, mohlo vlastně 30 let, anebo taky 15, jako těžko říct. Víme, že 1558, 1559 a 1560 byl pražským konšelem a 1571 je zaznamenaný jako starší přísežný sladovnického cechu. 1680 je zaznamenáno, že ten dům je zván u Dolních Šedivých, jo, což může být dáno tím, že je prostě trošku níž než ten druhý dům ČP 309. Jo. Takže ta představa, že ten dotyčný vlastnil prostě postupně nejdříve jeden, potom druhý dům by mohla fungovat. Ale o tom Pavlu Šedivém tak se dozvídáme zajímavé věci ze závěti jeho zetě Václava Deklivy. Vybral jsem to nejzajímavější, asi ten text je delší. On tam vysvětluje, proč se rozhodl, že s dětem z prvního manželství odkáže velmi málo. On jim odkázal nějaký menší dům a odkázal jim nějakou finanční hotovost a tak dále a ospravedlňoval to mimo jiné právě tím, že spoustu peněz zaplatil za toho tchána a že teda ty děti z toho prvního manželství, které on vyženil, tak už vlastně nic dostat nemůžou, protože on už to dal tomu tchánovi. Takže to je taková dlouhá pasáž, vybírám z ní. Polovici domu, v němž bydlím, koupil jsem od Pavla Šedivého tchána svýho a Ludmily, manželky jeho, za 175 kop grošů českých léta 1565. Ten jsem zúplna z roky pořádnými vyšlými zaplatil. Najde se Librum Contractum Albo 95L, to jsou odkazy do nějakých městských knih, které jsou z části dodnes dochovány.
Měli jsme společně nastavení potřeby a opravy rovným nákladem spravovati, berně dávati, ve všech letech i do vykročení života neboštík Pavel ani haléře nevynaložil, já všecko sám jsem podnikl a což potřebí bylo konal. Neb starej z čeho dávati neměl. Často, ano, každodenně hlavu přechmelenou mýval, potom po smrti jsem mu poctivý nákladný pohřeb jako i na Ludmilu manželku jeho učinil. Po něm nic nepozůstalo. To vejborně jest povědomo pánu Vavřincovi Břekovcovi z Závořic i mnohým poctivým lidem. Nadto dluhy, jímž neboštík povinen byl, zaplatil jsem svými penězi. Pak tam následuje dlouhý výčet, kde všude je poznamenáno, komu co jako zaplatil za dluhy, potom Pavlu Šedivý. Samozřejmě je to velmi jednostranný pohled. Jo? Pavel Šedivý nám nenapsal svoji verzi toho, jak ten příběh vypadal. Ale myslím, že to je zajímavý vhled do fungování prostě takovéhle měšťanské domácnosti v 16. století. Ten Václav Dekliva tak je pro nás velmi zajímavý ještě jednou věcí. Je to první majitel toho domu, u něhož víme, že byl nobilitován, že se stal erbovním měšťanem. A to velmi kuriózním způsobem, protože on se honosil erbem Šotnovský ze Závořic, což, jak asi tušíte, nebo možná jste zaslechli, byl predikát Jana Škréty a jeho strýce. To je vlastně zvláštní, velmi kuriózní situace, kdy v roce 1570 císař povýšil do šlechtického stavu dva měšťany. Není jasné, jestli byli příbuzní, jedním z nich byl ten Škréta a o 10 let později polepšil těmhle dvěma lidem erb a zároveň se k ním jako přidali další 3 měšťani a všichni měli stejný erb a všichni měli predikát Šotnovští ze Závořic a někdy se to nazývá erbovní strýcovství, ale jestli ti lidé skutečně jako měli něco společného pokrevně, jestli to byli příbuzní, nebo to byl prostě jenom jednoduchý kalkul, jakože všichni se teda domáknou toho šlechtictví, to vlastně není vůbec jasné. Jo? Takže to je jako zajímavá záležitost. A nutno říci, že když ten Václav Dekliva těm dětem z toho prvního manželství vlastně téměř nic nedal, tak oni se bránili, dali to ke komornímu soudu a ten starší syn to vyhrál a ten dům získal. A máme tam, což je zajímavý pramen, máme tam inventář z roku 1603, kdy ten syn přebírá ten dům po té vlastně svojí maceše, která ho držela do té doby. A ten popis je jako neuvěřitelný, takže já se pokusím vám ho přečíst celý. Lidmila Deklivová, co zanechala při postupování Václavovi Deklivovi Šotnovskému z Závořic domu u Šedivých řečeného naproti Boží sukni, to se vše tuto níže popsáno najde. Léta páně 1603. v úterý po neděli 4. adventní jinak po svatém Tomáši apoštolu páně stalo se poznamenání svrškův v domě u Šedivejch, řečeném naproti domu u sukni Boží ležícímu, a to podle poručení jeho milosti císařské pána nás všech nejmilostivějšího na suplikování Václava Deklivy, Šotnovského z Závořic, jeho milosti přednešeného, jenž se vykonalo v přítomnosti pana Ludvíka od 3 moždířův, pana Jana Piláta, jinak Rakovnického, a pana Severína Rundera z Budějovic, radních od pana Purg Konstrace k tomu nařízených a od téhož domu k šacení toho všeho vyslaných. Šacení ve smyslu jako zjištění, ne, že by to bylo nějaké ošacení. Teď jsem se ztratil. Též dotčeného Václava Deklivy to vše voka zřícího. I toto se našlo dosti v skromnosti. V dole v síni žádných stolic není. Jo, to jsme tady v té síni, že jo. Dole v síni žádných stolic není, než toliko znamení při zdi, kde lavice ležívaly a almara jedna ve zdi. Sklep též
v síni prázdný, kdež šenkýřka pivo k šenkování mívá. Jo, to je zřejmě tahle prostora. Nahoře ve světnici, to už jsme zřejmě v patře, nebo v nějakém polopatře nad tím průjezdem, 3 stoly spotřebovaný, židle 3 spotřebovaný, koží potažený a jedna z nich zlámaná i kůže na nich potrhaný. 8 stoliček čtverrohých, nedobrých a na díle polámaných. Stolice 2 postraní k stolům bez zábradel. Almary koutní se nenacházejí, nýbrž odtrhaný býti se spatřují, jakž se porozumívá. Almara u dveří s cínovým fasováním v umyvadlu s umyvadlem bez víka cínovým. Hrnec měděný v kamnech bez víka. Římsy okolo stěn na díle hřebův není, čili je utržená. Mříže železná okolo kamen, ta tam byla. V komoře z pokoje římsa okolo zdi z jedné strany a 2 almárky ve zdi. V pokojíčku v světnice jdouc štok 1, rohy jelení 2, plátna kus merhovanýho okolo stěny, čili nějaká tapeta, hrnec vyňatý z kamen. Stolička 1 bez pažení. Nahoře pod krovem v komorách i jiných půdách nic se jiného nenachází než toliko smetí a jiného neřádu. Bez nedostatku nic, jakoby podruh jinému podruhu by tu ustupoval. Co to znamená, nevím. Okenice plechový v okních, kdež bejvaly 2, nenachází se též po jedné polovici. V komoře při schodích nahoře leží prostý prázdný, nahoře lože prostý prázdný. Na Mázhause velikým lavice 1 okolo zdí, almara koutní, 1 a 2 ve zdi, almárka neveliká k umyvadlu. V pokoji na Pavlači římsy nový zlatý okolo zdí, růžky 1 malý srncový. Vedle toho pokoje v komoře 2 almary, prázdný, bez zámků i dvířec ve zdi, rám dřevěný prostý od papíru. Dále v druhé komoře lože 1 bílý pod nebesy a druhý prostý s ustláním starým. V každém z nich 2 peřinky a polštáře, 2 almárky prázdný ve zdi, římsa 1 okolo zdi a almřík skleněný 1. Nahoře nad sladovnou krov téměř všecken zlej, děr plno, všady teče, jeptišek cihelných mnoho se nedostává. Něco cihel leží na půdě, jakoby po opravování pozůstávaly, však nic není opravováno. Nýbrž krov ten všecken pohnutý jest a velikého opatření potřebuje. Na dvoře 2 vokovy a u studnice leží vokovaný s provazem líčeným, starým a řetízkem nevelkým. Kolo nad studnicí a 2 žlaby k nalívání vody, hrábě dřevěný 1, pod kolnou 9 sudů svídnických, pryčna k praní šatův na 2 kotly udělaná, ale kotlu žádného není. Jo, někdo ho urval odnes. Nýbrž jsou vyndaný a takto všecko prázdno stojí a za nic neváží. Marštal nevyklizená, na dvoře hnoje i jinde neřádů k vyklizení dosti pozůstává. V lázničce kotel prostřední v pícce zamazaný na 2 hácích železných. Ve spilce na bílý pivo kantýře, to jsou takový ty dřeva, na kterých ty sudy byly, ale ty sudy už tam nebyly, byly tam jenom ty kantýře. V komoře pod Pavlačí nic není. V spilce, kdež hořká piva bejvala, žádných kantýřů není, než toliko lavice okolo zdí. Hrnce též v kamnách není ani zámku u dveří. V sklepě podzemí v dole jednom i druhém z obojí strany nacházejí se kantýře. Ve sklepku pod schody také kantýřů není. Actum ut supra, jo, čili skončeno a podepsáno. Ten dům v tu chvíli, když se to dělo, tak byl zjevně jednak teda nějakým způsobem neudržovaný. A druhá, jako tam došlo k tomu, že někdo, když se dozvěděl, že to má teda předat, tak urval a odnes všechno, co se dalo. Jo. Omlouvám se za ten dlouhý citát, ale přišlo mi to hrozně hezký, včetně toho, že je to krásný kus češtiny. Jo. Poté, co vlastně ještě ne, ještě se teda podíváme, co jste ve vrcholně, kecáme, nějaké přestavby renesanční kolem poloviny 16. století, co se tam dochovalo. Dochovala se tam například tahle klenební konstrukce, to je v tom prostoru, kde teda zřejmě ta šenkýřka to pivo šenkovala.
Tohle to je místnostka zatím, která si nějak rozšířila tu kuchyni. Tadyhle je vidět, jak funguje ta kuchyně, možná původně teda středověká, takhle přilepená k tomu vysokému domu, tadyhle s tou síní a s tím mázhausem v patře. Tadyhle by byl ten mázhaus, tady ta síň, takže takhle prostě je to tam přilepeno. Tady nad tím v renesanci vznikla podle všeho druhá kuchyně. Jo, čili tahle ta kuchyně už asi fungovala pro to panstvo, pro ty majitele nahoře, aby nemuseli sdílet kuchyni s tou hospodou dole, jo, aby měli svoji vlastní nějakou lepší panskou kuchyni, když je to ta honorace, ta šlechta. Tohle to je ta horní kuchyně, nebo to, co se tam z ní dochovalo, s renesančními klenbami, datovatelnými fakt někam do té poloviny 16. století nebo později. Co víme o té sladovně a o tom pivovaře? Tohle je Langweilův model, ten dům máme tady, měřítkově to nesedí. Jo? Langweil prostě vycházel z mapových podkladů, které nebyly přesné, takže ta sladovna je menší, než by měla být a tak dále. Ale jako nějakou představu to dává. Pohled na tu sladovnu z druhé strany, je to taková prostě pozdně gotická nebo renesanční stavba, poměrně hezká. Ještě tady můžu upozornit na renesanční arkádu, která tam je dobře vidět i na tom dochovaném historickém plánu, který máme tady. Co víme o tom pivovaře? Jo, už víme, že tam teda byly dvě spilky, na bílý pivo a na hořký pivo. Tady je ta sladovna s náduvníkem, kam se sype to zrní, aby se tam aby nasálo vodu a pak se roztahá tady po té podlaze, aby tam klíčilo. Pak se to odnese tady do té místnosti, to je bez pochyby hvozd, kde se víceméně praží to zrní. A tady ten prostor, ve kterém teda bohužel není nic nakresleno, tak to je podle všeho ta vlastní varna toho pivovaru. Tenhle ten prostor později, teda zřejmě v baroku přepažený tím průjezdem, tak asi byl spilkou na to bílé pivo. Tady je v tom plánu zakreslená kamna, která je prostě svrchně kvašené pivo kvasí při pokojové teplotě a když je zima, tak by to nestačilo, takže se jim normálně topilo. Další spilka podle všeho prostě byla ve sklepě pod tou sladovnou tady a ty sklepy tady pod tím vlastním domem tak taky bez pochyby fungovaly jako nějaké ležácké sklepy, včetně toho, že prostě pořád fungovala ta spojka v té renesanci tady, kterou se tam ty sudy nebo něco takového dali dovalit celkem bez problémů. Potom v baroku se to změnilo na okénko. Řešil jsem, jak tam to pivo dopravovali. Údajně to mohli dovést nějakou koleskou a tady to prostě přelévali nějakým potrubím zřejmě nebo něco takového. Jo. Dostáváme se k tomu, z toho popisu plyne, že ten dům byl vlastně jako v hodně špatném stavu, když ho přebíral ten syn z prvního manželství toho Deklivy. A z toho průzkumu vyplynulo, že tam proběhla poměrně zajímavá, veliká pozdně renesanční přestavba v tom domě. Tohle je pokus o rekonstrukci průčelí. Upozorňuju, že zatímco po koruně římsu je to velmi pozitivně zjistitelné a víme, jak to vypadalo i díky Langweilovu modelu. Nálezy na fasádě to víceméně potvrzují. Ty štíty jsou čistě moje fantazie. Jo. Víme, nebo je velmi pravděpodobně, prostě tam byly 3 nebo 4 prostě samostatně běžící sedlové střechy takhle vedle sebe. Jo. Takže proto takhle 4 štíty, ale mohlo to vypadat úplně jinak. To, že v Praze v té době někdy na začátku 17. století byl nějaký zednický mistr, který byl schopen postavit takovouhle fasádu, která vypadá už velmi barokně, nám dokládá relativně nedaleký dům s dochovanými to je plán z druhé poloviny 18. století, kde jsou ještě dochovány raně barokní nebo pozdně renesanční štíty. Je to kousek odtať v Husově ulici. Takže velmi těsná analogie té fasády. Co víme o tom, jak ta renesanční přestavba, pozdně renesanční přestavba vypadala uvnitř?
Především došlo k zaklenutí té velké síně a vzniklo tady oválné šnekové schodiště, což je velká libůstka. Oválné šnekové schodiště. Víme o dalších šnekových schodištích z té doby v Praze, jedno se dochovalo v domě u Prstenu, ale prostě zjevně to jako byla velmi reprezentativní záležitost, velmi se hodící k tomu šlechtickému erbu, kterým se honosili ty majitelé. To je pokus o nějakou rekonstrukci toho stavu tehdy. Tohle je ta současná podoba. Klenba té síně veliké se tam nějakým způsobem stále dochovala, byť teda ty příčky mladší a tadyhle nějaký sádrokartonový podhled tak jako dost znemožňují to vnímat v té celistvosti. Jsou z toho vidět takovéhle kousíčky z té klenby. Dochoval se tam střední pilíř nebo střední sloup, velmi tak jako ušlechtile tvarovaný. Zase nám to velice hezky sedí do toho rudolfinského období, do toho začátku 17. století. Je to vytesáno z nějakého jemnozrnného pískovce a ten byl zřejmě od počátku natřený nějakým šelakem nebo něčím takovým, takže to připomíná mramor. To je hlavice, to je stejná úprava. Já když jsem to viděl jako poprvé, tak jsem říkal do prkínka, to je nějaký empír, to je nějaký klasicismus, ne, je to renesance. Patří k tomu tyhle koutové konzolky, dneska většinou pod silnou vrstvou mladších nátěrů. Tahle ta dneska není vidět, protože před ní stojí regál v obchodním prostoru, který tam je, takže tady máte archivní fotografii, ale je to moc hezká záležitost. Dochoval se tam tenhle portál ze té síně dolů do sklepa, takže tudy se zřejmě vynášelo to pivo těm hostům a pod tou velkou síní vzniknul tenhle sklep. Jehož dimenze nám ukazují, jak veliká byla i ta síň, která je dneska teda přepříčkovaná neuvěřitelným způsobem. K tomu šnekovému schodišti, my ho známe z toho plánu. Víme, že tam mohlo být v té renesanci. Fyzicky se tam dochovalo strašně málo. Tady na tom místě, tady v té stěně, tak je prostě tady vidět takové drobné zakřivení. Tady bude trošku vidět na fotce, takže tady prostě nabíhá ovál toho schodiště malinko. A když se člověk podívá dál, tak zjistí, že tady v těch místech je to jako odsekáno po nějaké mladší úpravě, takže tady to bylo a někdo to odsekal. A tady v tom místě to zabíhá do zdi, ten ovál. Takže tady máme prostě na půdě ten ovál toho schodiště chycený. Takhle mohlo vypadat to patro toho objektu v té době. Zase pořád prostě ten Maßhaus, to šnekové schodiště a dva, řekněme, byty, jeden menší, jeden větší. Mohlo by to připomínat šlechtické bydlení té doby, nebo barokní doby, kdy máte antekameru, nějakou velkou prostě přijímací prostoru, pak je tam kamera, čili pokoj, a pak je tam ložnice. Takhle vypadá. Akorát, že v tomhle případě to není tak, že by to obývali jako manželé, že by každý měl to jedno apartmá, jako to bylo v tom šlechtickém prostředí, ale tady zřejmě prostě jeden ten byt obývala vdova, nebo prostě někdo, velmi často vdova po tom předchozím majiteli, a ten větší byt obýval ten aktuální majitel se svojí ženou a se svými dětmi. A dochovalo se nám z té doby, z té pozdní renesance, zaklenutí a štuková výzdoba téhle místnosti, což byla ložnice / komora, což v té době ještě stále bylo velmi běžné i na zámcích, že prostě ta ložnice je nevytápěná a funguje jako komora, to znamená, že jsou tam naskládány všechny cennosti ve spoustě skříní a truhel a vedle toho tam je prostě nějaké parádní lože a taky v téhle místnosti byl záchod, což je vlastně roztomilé, že ty záchody byly v těch ložnicích, takže ten záchod sloužil jenom těm majitelům a nikomu jinému. Všichni ostatní, kdo se v tom domě pohybovali, museli prostě někam nahnůj do dvora, protože ten záchod byl takové privatissimo přístupné jenom z ložnice. Ta štuková výzdoba, co v té místnosti je dochována dneska, ta místnost je dodatečně přepažená, tak je taková velice hezká. Tohle je druhá půlka té místnosti. Ten štuk je velmi takový ušlechtilý, je to taková jako rozvilina akantová, velice jemná. Bez pochyby to vznikalo otiskováním nějaké dřevěné formy do vlhkého štuku.
A hezky je to vidět na tomhle místě, protože tady se jim vlastně nepodařilo, ta zeď už je nepustila, tu formu otisknout až do kraje, protože jim tam ta zeď překážela, no taky nenapadlo nic lepšího, než že tu formu pootočili a takhle ji tam otiskovali jednu za druhou, prostě dost neuvěřitelným způsobem. Ještě jeden detail. No. Nemělo to zřejmě žádné barevné pojednání, asi to bylo jenom bílé. K té vrcholně nebo pozdně renesanční přestavbě jenom drobnosti k té síni, k té ložnici komoře z popisu z roku 1702, čili o 100 let později, tak je tam napsáno, že tam byla postel velká s tykitovýma fürhanky, modré barvy, panina k svatbě dělaná. Spousta truhel a almar, ty jsou tam vyjmenovaný včetně toho, že v tom soupisu je napsáno, co všechno tam bylo, šaty chodící, šaty ložní a takovéhle věci. Bylo tam toho strašně moc stříbro a tak. A taky tam byl přistrojený oltář a na něm rozličný obrazy, kterých bylo celkem 20. Přitom antipendeum z tykity pomerančové barvy s krajky stříbrnýma zapremovaný. Jo, jsme o 100 let později, ale ta funkce té místnosti byla už v té renesanci stejná. Jo. Prostě velká parádní klenutá ložnice s postelí s nebesy, ale zároveň se spoustama skříní, kde byly uloženy cennosti. Ještě v té souvislosti to nám taky odráží ten pozdně renesanční stav, v podstatě popis domu z roku 1719. V přízemí byl klenutý pokoj, 4 kvelby, z nichž v jednom stály 2 chladící štoky, pivovar s kotlem, štoky s jiným příslušenstvím, 4 spilky, sušírna hvozdu, valečka, hvoznice, kropírna, prádelna, stáj pro 6 koní, síň, dvůr, studna a pumpa. V podzemí 3 sklepy, jo, to jsou ty pod tím domem. A v prvním patře do ulice 5 pokojů, 2 komory a velký kvelb, do dvora pak 3 pokoje, z nichž jeden byl klenutý, to je bez pochyby ta naše ložnice. 3 komory, 2 kuchyně a 2 předsíně. Jo, ty 2 předsíně hezky sedí na to, že tam byly vlastně 2 byty pro tu vdovu a pro toho aktuálního majitele a ten byl samozřejmě větší. Takže tohle to nám ukazuje, jako že ten dům skutečně po té pozdní renesanční přestavbě byl takový jako velmi náročně řešený. Samozřejmě s majiteli to nedopadlo příliš dobře, protože prostě to byli nekatolíci a museli odejít. Takže vlastně zpět jedna jediná informace, co se podařilo dohledat, je, že 1627 prostě vdova Lidmila, která už se mezi tím znovu provdala, takže se jmenovala jinak, ale je to bez pochyby ona, ten dům prodává někomu a ten to zase prodal někomu a tak dále. Takovýmhle způsobem se ten dům dostal v raném baroku k další významné pražské rodině, možná ještě významnější, než byl ten šedivý a Deklivá. A to jsme opravdu jako mezi těmi 10 nejbohatšími rodinami na Starém Městě. A to jsou Globicové z Bučína. Baltazar Globic z Bučína je neuvěřitelná postava, to je člověk, který přišel někať ze severu Čech, teď si přesně pamatuju odkud, tak se omlouvám, a původně to snad byl sanitérník nebo něco takového. Ale on prostě koupil dům na Malé Straně, jsme ve druhé polovině 16. století, čili vlastně paralelně tadyhle s tímhle dějem. Koupil dům, nějaký malý domek, přestavěl, koupil další vedle, rozšířil, prodal, koupil další dům a takhle prostě během toho svého života na té Malé Straně on jako skupoval různé domy a vždycky je přestavěl a prodal s mnohonásobně větším ziskem. Těch domů takhle vystřídal aspoň 6 nebo 7 a skončil velkým malostranským domem, který se dodnes jmenuje U Glaubiců, je tam hostinec, jak jinak. A tenhle dotyčný Baltazar Globic Bučína se prostě stal malostranským purkmistrem a prostě osobou vysoce postavenou. Zajímavé je, že jsem hledal v matrikách, jestli tam nenajdu křty jeho dětí, nenašel jsem. Ani v ultrakvistických matrikách, ani v katolických matrikách. Jo, mohl to být luterán. Každopádně po Bílé hoře si svoje postavení nějakým způsobem udržel, přestože jako taky byl vězněn
protože se mu nějak nevěřilo, že teda to s tím císařem myslí úplně jako s tou věrností císaři úplně jako smrtelně vážně. Takže jako asi 14 dní nebo 2 měsíce strávil v nějaké šatlavě a už teda nebyl tím purkmistrem, ale pořád to byl velmi jako mocný člověk. A on bez pochyby jako zavětřil příležitost, protože prostě po 30 letech, kecám po Bílé hoře, najednou bylo na Starém Městě spoustu domů, které prodávali jejich majitelé, protože to byli nekatolíci a uprchali pryč, takže on a jeho synové se zakoupili v Starém Městě a tyhle domy nějakým způsobem skupovali. Ta rodina, o té by se dalo povídat dlouze, jo, to tím vás nechci jako nějak nudit, ale vlastně asi nejvýznamnější větev té rodiny tak představuje Samuel Raphael Globic z Bučína. Jehož jeden syn byl nadějný malíř, vyučil se u škréty a zemřel v Itálii a je kolem toho jako romantický příběh. Další potomek tadyhle z té větve tak je zeměměřič, významný Globic Bučína, jemuž je věnovaná poměrně hojná literatura. Tomu Janu Danielovi Globicovi, což byl mladší syn, tak není věnována tak hojná literatura, ale ten právě koupí sňatkem s jednou vdovou, prostě získal tenhle dům u Šedivých. Jo? Takže nám tam pokračuje to erbovní měšťanství. A oba dva ti bratři, jak ten Samuel Raphael Globic z Bučína, tak ten Jan Daniel Globic, byli císařem povýšení do šlechtického stavu, přestože už ten jejich otec měl jakési erbovní měšťanství a asi trošku pochybné, tak oni znova dostali, prostě znova byli povýšeni do šlechtického stavu za zásluhy při obraně Starého Města proti vlastně jaksi tomu nekatolickému vojsku, které se Prahu snažilo dobít. Takže oba získali šlechtictví a ten dům, ve kterém stále fungoval ten prosperující pivovar a tak dále, tak odpovídal prostě významu té rodiny a tak dále. Mimochodem, když jsem procházel matriky, tak jako bylo neuvěřitelné vlastně zjišťovat, jak i v těch jako nejvýše postavených rodinách prostě umírali děti, jak na běžícím páse, jak se někdo dožil 20 let a někdo 30 a někdo 40. To je úplně jenom tak na okraj, jo. To je to neuvěřitelné čtení. A co se dělo stavebně v tom domě, v tom raném baroku? Jediná věc, která se tam odehrála, tak bylo, o které víme, kromě nějakých úprav kuchyní a tak dále, tak bylo to, že jsem zřídil nový krov, raně barokní. To je taková ta už jako vyspělá barokní ležatá stolice. Bohužel je tam půdní vestavba, jo? Takže z toho krovu vidíme málo. Tady je ještě nějaký detail s nějakým mladším klasicismním stužením. Z té doby také pochází ty štíty. Jo? Ty jsou až raně barokní s tím krovem. A byl tady ještě třetí štít, proto je tenhle ten vyšší, protože byl uprostřed původně. Tohle to je takový hezký řez s tím krovem, takže je to jako velmi odvážná konstrukce, která asi záhy začala zlobit, tak ji prostě v klasicismu takhle podepřeli. Jo. Velmi odvážná, tady to je jako rozpětí nějakých 10-12 metrů, čili hezká tesařská raně barokní konstrukce. Jinak tam vlastně stavebně se toho moc nedělo. Ten krov je dochovaný, ten raně barokní krov je dochovaný tady nad tou částí. Tady je potom trošku mladší barokní krov z 80. let 17. století. Tohle už přeskakuju. Globicové z Bučína, ten Jan Daniel zemřel 1694. Jeho syn Jan Václav zemřel už 1702. Naštěstí se stačil oženit. Zanechal vdovu, stejně jako ten jeho otec. A taky se mu narodila dcera Anna Marie Globicová. A tuhle Annu Marie Globicovou si vzal ve 20. letech 18. století, tehdy už o mnoho starší a tehdy už velmi bohatý a významný pražský patricii, měšťan Marek Bernard Joanneli. Jo, takže se pořád pohybujeme prostě
těch nejprestižnějších pražských rodinách té doby, měli spolu 9 dětí. Jo, 3 z nich zemřeli v dětském věku, další nějak později. 1727 Marek Bernard Joanneli, samozřejmě taky erbovní měšťan, kupuje dům u Sixtů, nákladně ho představuje, včetně toho, že tam jsou do dneška sochy z dílny Matyáše Bernarda Brauna. 1733 se tam stěhují, 1736 se tam stěhují, do té doby zjevně bydleli v tom domě už jejich. A 1739 Marek Bernard Joanneli umírá. Ta Anna Marie byla vdovou ve 40 letech a přestože žila dalších téměř 30 let, tak už se znovu nevdala. O těch 9 dětech, který se zpočátku rodili opravdu každý rok. Protože zřejmě měla kojnou, tak se nedivím, že po 9 letech se znovu nevdala, přestože to byla prostě ve 40 letech bez pochyby jako dobrá partie. Ale ona byla zabezpečená, jo, jako nepotřeba, měla dva velký domy s pivovarem a tak dále. Takže tím nám z toho, proto tady máte dům u Sixtů, jo, tím nám z toho domu mizí to reprezentační, řekněme, šlechtické bydlení a nastává fáze, kdy zřejmě prostě ten dům se začíná proměňovat v nájemní bydlení a ty velké místnosti sloužící té nobilitované rodině, obrovské velkorysé, tak se začínají přepažovat různými příčkami a vzniká tam podle nějakého pramene z začátku 19. století tam bylo asi 6 bytů v tom prostoru, jako v tom patře. Takže to samozřejmě se nějakým způsobem stavebně promítlo do toho interiéru. Dneska se nám to zase dochovalo malinko z toho dělení, ale prostě ten dům ztrácí tu rezidenční funkci. Pak se tam objevuje, tadyhle je popis z roku 1805. V přízemí 2 nájemní jednotky, k první patřil pivní šenk, 2 kvelby na pivo, kuchyně, 2 pokoje, stáj pro 4 koně, sklep, vinopalna, dále prostory k živnosti nákladnické a dřevník. Druhou nájemní jednotku tvořil pivovar s chladícími štoky. V prvním patře domu celkem 6 nájemních jednotek, to jsou ty byty. K první patří 2 pokoje, komora a kuchyně, čili docela velký byt. Ke druhé 3 pokoje, další byt měl 4 pokoje, kuchyni a dřevník. 4. obrácený dozadu 2 pokoje, komora, kuchyně. 5. rovněž dozadu obrácený 2 pokoje, kuchyně. 6. měl jenom pokoj, komoru a kuchyni. Takže prostě různě veliké byty, nájemní. Ten syn toho Marka Bernarda Joanneliho a Anny Marie, který to zdědil po její smrti, tak v tom domě nebydlel. Jo, bydlel na Novém Městě, protože zjevně tam nebyl dostatečně reprezentativní byt pro něj jako majitele toho domu. Potom ten dům 1787 nebo 1778, tam je možná chyba, kupuje jakýsi Jakob Schubert. Možná tehdy vznikla ta fasáda, kterou tam zachytil Langweil na tom svém modelu, tahle ta pozdně barokně upravená, pozdně renesanční fasáda, tak by mohla být z té doby. A nebo bude chvilku předtím, ale spíš až z téhle. A Kateřina Čubertová, vdova potom Jakubu Čubertovi, 1835 umírá a jejich dcera Josefa, provdaná Rýgrová, jej roku 1837 prodává za 16 000 zlatých konvenční měny svému zeti Mudr Karlu Bořivoji Preslovi. To je, myslím, jméno, který znáte všichni. Významný přírodovědec, autor českého botanického názvosloví a jeho bratr Jan Svatopluk Presl byl taky prostě významný učenec své doby. Takže zase ten dům se dostává prostě v významné rodině. A Presl se bez pochyby zasloužil český přírodopis a české názvosloví a tak dále. Dějiny toho domu zasáhl taky a naprosto odlišným způsobem, protože právě on to byl, kdo jako se rozhodl, že ten dům zásadně přestaví. V té chvíli vzniká tenhle plán, který my známe jenom z toho, ještě jsem zapomněl říct, že tady vzadu je bednářská dílna. Jsem neřekl, když jsem popisal pivovar, bednářská dílna. Takže prostě tohle je půdorys stávajícího stavu a byla plánovaná velkorysá přestavba. Ten přední dům se měl zvýšit o patro a zásadně přestavět. Vzadu měly vzniknout prostě mohutné činžovní bloky.
a tomu úřad zprvu nepovolil, protože požadoval odstoupení části té domovní parcely na rozšíření ulice. Jo, už se nám začíná projevovat, jsme v roce 1840 a začíná se nám projevovat snaha ty ulice nějak jako narovnávat a nějak jako korigovat, aby to nebylo tak křivolaké. A to on nechtěl, jo, protože by mu to ukrojilo kus jeho domů, takže jako tomu se vytrvale bránil. Čili vznikly pouze ty budovy na místě toho pivovaru tehdy zrušeného. To je tohle, to už jste viděli. Takže to je dílo Karla Bořivoje Presla. A ten přední dům byl jenom zásadně přestavěn, jako poměrně pronikavě. Jo. Mimo jiný vznikla ta současná fasáda, jo, kdy tam došlo ke změně všech okenních otvorů v tom průčelí a dalším úpravám. Tady té zelené není tolik v tom přízemí, ale jeho dílem je taky to klasicistní schodiště tady, které nahradilo to oválné. Takhle vypadá to klasicistní schodiště. Je takové jako velkorysé a velmi strohé. V souvislosti s tou přestavbou tak se taky změnil přístup do domu, jo? Protože ten průjezd, kterým se do té doby vlastně vstupovalo původně tady odsáď, potom takhle ze dvora, tak teď bylo potřeba tam chodit tudy. Jo? Tady přes nějakou místnost se udělal nový vstup a takhle složitě komplikovaně se chodilo na to veliké krásné schodiště. Ještě jedna drobnost. Tady pod tím schodištěm, pod všemi 3 rameny schodiště na konci 19. století měl být domovník. Neumím si to představit, jo, jak tam mohl jako bydlet pod těma ramenama schodiště, protože to je prostě široký asi 1,5 metru, ani ne. A už tehdy na začátku 20. století jakási komise prostě zakázala bydlení domovníkovi tady v tom prostoru, že prostě to byl byt naprosto nepřizpůsobilý. Takže potom domovník dostal tadyhle tu nudli. Jo, to jen tak jako na okraj. Tady je to schodiště v patře. Tady máme dispozici patra, půdorys patra s vyhodnocením. Jo. Tady máme to schodiště. Tady ty příčky jsou podle všeho klasicistní, taky z té přestavby. Tady jsou nějaké starší barokní příčky, jak jsem parceloval ten Maßhaus. A tohle to je dispozice toho patra, tak, jak vlastně fungoval po té přestavbě. Vidíme tady i to příčkování na ty malé byty, ale samozřejmě rodina toho Presla zřejmě bydlela tady v těch velkých místnostech vepředu, možná tady v té, a zároveň tam bylo nějaké to nájemní bydlení. Z té přestavby klasicistní Preslovy tak se dochovaly například tyhle ty poměrně hezké okenice dřevěné, ale je tam toho jako málo dochováno. Okna jsou socialistická, vyrobená podle těch starších klasicistů. Děkuji vám za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak se směle ptejte. Děkuji. Já jenom bych doplnil, že ten půdní byt, nevím, kde jsem to četl, protože já jsem tam bydlel, takže ten půdní byt vystavili 2 architekti, nějací. A ty si to tam celý jako naplánovali sami, o sebe, že v tom bydleli. No. A ten byt vzniknul své pomocí. Dokonce tam je v těch stavebních spisech je dochováno, že veškeré materiály, co na to použijou, tak si sami nakoupí, případně, že to bez bouraček, že tam nebudou zaměstnávat nikoho, jako, jak to říct, prostě, aby nedocházelo k melouchaření, takže to prostě provedou celý sami. Jak to bylo reálně, samozřejmě nevíme, taky tam v těch stavebních spisech je jako roztomilá drobnost, že samozřejmě stejně vzniklo podezření, že se tam nějak obohacujou, takže to někdo jako nějakým způsobem vyšetřoval, jestli skutečně teda se neobohacujou a jestli nenakupují něco jako, nebo neberou něco, ale ukázalo se, že všechno je v pořádku a čistý, jako zase nevíme, jak to bylo reálně. Ale prostě ta epizoda toho půdního bytu na konci těch 50. let, prostě to je jako neuvěřitelná kapitola samou o sobě. Včetně toho, že to byl jeden z prvních půdních bytů v Praze. Jo? Protože tehdy ještě vlastně ta technologie se moc neuměla, neznala a taky ten půdní byt je udělaný tím stylem, že tam je prostě nějaký dřevěný obednění, anatomie nabouchaný Heraklit, anatomie lomítka.
Takže si myslím, že ten byt prostě v krutých zimách musel krutě promrzat. A taky samozřejmě první věc, co udělali na začátku 90. let, když nám dorazily všechny ty moderní materiály ze západu, že to zateplili znova, aby jako tam nebyla taková zima. Další otázka? A? To je taky kartu, že si tady něco dali. Dobrá, až to rádi, díky. Další otázka? Se chtěl zeptat, když tam byl v tom domě pivovár, jestli si našli nebo dochovají do dneška nějaký studny. Víme, že tam studna byla. Jo, ta je i na těch plánech zakreslená, je na těch barokních plánech, na plánech z 19. století, je zakreslená dokonce i na mapách stabilního katastru. Dneska nevím, jak to s ní vypadá, protože vlastně ta část, kde byla ta studna, je dneska součástí ČP 1004, čili už vedlejšího domu, který já jsem vlastně v rámci svého SHK nezkoumal. Já jsem zkoumal ty archivní prameny k tomu. Ale do toho domu jsem vniknul v jednu chvíli, prohlídl jsem si nádvoří, nafotil jsem si tlažbu ze sliveneckého mramoru a zase jsem šel prostě rychle pryč, aby mě někdo nevykázal. Jo. A dost mě to mrzí, protože prostory té sladovny jsou z části dochovaný. A pro doplnění toho tématu by bylo zajímavé se do těch prostor té sladovny podívat. Jo. To jsou takový, jako každý bádání, stavebně historický průzkum je materiál, který se vypracovává pro potřeby projektové přípravy při rekonstrukci a má za úkol zjistit, jak to říct, prostě podchytit informace, které jsou v té stavbě nějakým způsobem patrné a mohly by zaniknout při té konstrukci. Je to vlastně takový praktický materiál v mě. A když děláte stavebně historický průzkum takového objektu, tak se vám najednou začnou otvírat témata, která jako překračují ten stavebně historický průzkum. Jo? Přesně všechny ty šlechtické rodiny, měšťanské, patricické rodiny, kde najednou se vám otevře téma, který by si samo o sobě vyžádal nějaký jako rozsáhlý archivní výzkum. A otázka fungování toho pivovaru je taky prostě jako téma jako hrozně zajímavý. Jo. Kolik bylo v Praze pivovarů, který v té době vařili jak hořký pivo, tak bílý pivo, prostě nějaký to pšeničí. Jo. To zřejmě byl jeden z největších pražských pivovarů, nebo minimálně na tom starém městě, ve Fasích z 18. století, kde se oceňoval majetek, tak tenhle pivovár plus ten pivovar hned vedle, tam, kde dneska sídlí Ústav dějin umění Akademie věd, u Hlávku, komu jste mi? U Hlávku, no. Tak to byly dva pivovary, které platily nejvyšší daň jaksi z toho majetku. Mnohdy majitele platili nejvyšší daň, to znamená, že tam byl ještě jeden pivovar, tam ještě byl. No ještě tam byl pivovar u Medvídků a... No a ještě jaký muzeum na Lihovar, jak tam byl na chodí kapli. Tam byl taky pivovar. No tam bylo pivovarů řada. Asi 4, na tom Betlemském byly 4 pivovary. No, tak ta jedna studně by musela prostě zásobovat 4 pivovary, to se mi nezdá. Ne, ta studna byla přímo ve dvoře toho domu. Do takové, tak to je. Takže musel se dohodnout ty pivovary, že tu studnu budou společně užívat. Ne, že asi měli svoji studnu někde jinde. Tam bylo studen mnohem víc, každý ten barák většinou měl svůj studnu. Dobrá. Takže, pane magistře, mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat. Odevzdat vám klasický honorář Klubu za starou Prahu. Děkujeme moc. No a na co se můžete těšit? Příští týden přijede z Plzně paní magistra Lenka Merglová Pánková a bude tady hovořit o své knize, která je věnována Josefu Škorpilovi, což byl člověk, který založil Umělecko-průmyslové muzeum v Plzni. Potom 25. tady u nás není nic, ale jsou hovory o Praze. Bude tam hovořit pan Tlustý o takovém zvláštním tématu
o pražských panorámách, což vlastně bylo před rokem 1914 něco, co předcházelo kinu. No a už malinko skočím do října. 2. října tady taky není nic a to vás vyženeme na vycházku. Pan doktor Bureš nám slíbil vycházku po Střešovičkách, což je docela zajímavý, protože tam je taková krásná zachovalá takový zbyteček vesnice. Takže to si určitě užijete. A 9. října tady přijdou kolegové z Ústí nad Labem a řeč bude o městě Most a budou se věnovat té knize, kterou máme dneska podložený. Jinak ta kniha je teda velice pěkná a navíc ještě je za neuvěřitelnou cenu 420 Kč, kdyby to někoho zajímalo. Takže to je všechno od pana magistra Igorně, já vám děkuji za návštěvu a budu se těšit zase někdy příště a já doufám, že už všechnu techniku dáme dohromady. Mějte se báječně. Naschledanou. Děkujeme.